Renault Talisman má perfektní proporce. Je 4,85 cm dlouhý, 1,87 cm široký a 1,46 cm vysoký. To dává vozidlu plynulé a sportovní linie. Poměrně velký rozvor 2,81 cm přispívá k dynamickému dojmu a pomáhá uvnitř vozidla vytvářet více prostoru. Vytvarované podběhy kolo jsou standardně schopny pojmout 18 a 19 palcové rávky. Chromované lemování oken zdůrazňuje vysokou kvalitu tohoto elegantního hatchbacku. Sebevědomá příď modelu Renault Talisman tak může s hrdostí nést logo i další prvky, které charakterizují modely značky Renault. Světla pro denní svícení ve tvaru písmene C s technologií LED posilují vzhled světlometů. Tento jasně definovaný vzhled světlometů je patrný i na zádi. Hmotnost a aerodynamika mnoha komponentů vozu byly speciálně navrženy tak, aby se optimalizovala spotřeba pohonných hmot.